bude? No jenom to otevři, budeš mít radost. Kazeta s líčidly od Armaniho. No tak, je to něco daleko cenějšího. Šperky, Eriku, proč tolik utrácíš? Je to klenot, ale jiný, než si myslíš. CDčko. Ja! Je to moje první! Je to italské capriccio! Mám tam solo na triangle, někde v 25. taktu. Tak dej bacha, ať si to budeš pouštět, ať to nepropásneš. Jo, a pak mám ještě... dva údery ve finále. Děkuji moc, určitě si ho někdy poslechnu. Tak, a teď ty. Jo. Jejda. Potrně. Pam padadam pam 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 pam. Je hodinky. S dvouma ciferníkama, jo? Ten větší ukazuje čas u nás, no a ten menší, až budeš někde v cizině, tak si ho nastavíš na ten jejich místní. No tak to je paráda. To se mi teď bude hodit. Za 14 dní jedeme s filharmonií do Polska. No tak tam to moc neupotřebuje. Tak dík. Už jsem ti říkal, co ve mně probouzí tvoje vůně. Ne. Zvířecí pudy. Voníš mi jako gazela. A země je v tu ránu hladovej gepard. Eriku, proč spolu nemůžeme být na Štědrý den? Nino, nech toho. Já vím, že musíš být pořádaný manžel a být doma s rodinou. No sama nejlíp víš, že bych Vánoce nejradši trávil tady u tebe a dusil se kostí, než být doma. Já vím. S tebou je mi tak krásně. Moje žena na mých koncertech spí. Ale když v hledišti zahlednu tvou krásnou, vnímavou tvář, tak jsou hned mé úhozy na triangle o něčem. S tebou si prostě připadám jako rocková hvězda. Ale já mám výčitky. Vůči manželovi. Tak Eda určitě ve vězení nemá ani víno, ani chlebíčky. A to chceš mít celých 7 let výčitky? No třeba ho pustí dřív, za dobré chování. Pro boha nestráš, vždyť je to kriminální. Ale já nevěřím, že to Eda udělal. Vždycky byl takový naiva. Nikdy neukradl ani desetník. A co ten arzenál zbraní, co u něj našli? Ale vždyť mi neuměl vystřelit ani růži z pouti. Vždyť se ten trouba přiznal. Ale kdo ví, jak to bylo? Nevěříš soudu? No a tak kde jsou teda ty peníze, co jsi pronevěřil? Moc by se mi hodili. Včera jsem byla u kadeřníka a nemám pomalu ani na nájem. Ale Nino! Tak proč něco neřekneš, ne? Ale Eriku to nemusel. Co je? No tak já taky nemám prachy, ale poptal bych se ti, ne? Kolik potřebuješ? Eriku, musíme s tím skoncovat. Hrát na milostný triangle mnohem těžší a každá nevěra jednou praskne. Ale já nejsem naděždě nevěrný. To ona se mnou nespí, je to její chyba. To pak jsem málo opatrný. Každý večer se plížím potají od tebe i k tobě, aby mě nikdo neviděl. Víš co? Promluvím s Nadeždou o nás dvou. Tebe mrzí, že žiješ? Ale není zas tak hrozná. Přece napsala knížku Mír v duši. Určitě to pochopí. A já tě potřebuju. Ale potřebuješ jenom sex. No a ty ne. Ty můj geparde. Ty moje gazelo. Ja. Nebylo to u dveří. Ale to je jedno, nejsme doma. To jsem já, mladá paní, vím, že jste doma. Paní domácí, to má ale načasování. Co mám dělat? Klidně seď, vždyť tě nezná. To je fakt. Ne, počkej, já nechci, abys kvůli mě měla nějaký problémy. Ale tak co pak mě nemůže navštívit bývalý spolužák, kterému, řekněme, přednedávnem zemřela žena a který si přišel ke své bývalé spolužačce pro útěchu? Nino, to je kravina. No to je no. Tak běž do koupelny. Jo. Ano, moment, paní domácí. Už běžím. Byla jsem v koupelně. Omlouvám se, že vás obtěžuji takhle před Vánocemi, ale je to důležité. Měla jsem nějaké vydání, jestli mluvíte o nájmu. No vaše placení nájmu je kapitola sama pro sebe,
ale jde o něco jiného. Zdánlivá banalita, ale přesto důležitá. Nevybíráte schránku. Je to, jako byste řekla zlodějům, pojďte dál. Vždycky zapomenu. Poštu měl na starosti můj manžel. Vím, máte těžké období, jste sama. Dnes už je to 5 let, co jsem bez váše. Buďte ale tak laskavá, běžte vybrat tu schránku. Jako teď hned? No zloději nectí Vánoce. Tak za chvíli jsem zpátky. No dobrá značka, pak má mít na nájem, no. Už vypadla? Ne, šla pro poštu. Dobrý večer. Dobrý večer. No já jsem... Spolužák. Bývalý. Zemřela muže. Včera večer. Dívali jsme se spolu na televizi a najednou... mrtvice. No, tak bylo toho víc, no. A kde jí mě hledat u těch než u spolužačky, že? No, která mi vždycky dávala... Jo, opisovala. Cítím s vámi. I mě zemřel manžel u televize. A já najednou nevěděla, proč. Vidíš, Eriku, já ti říkala, že skokem z okna nic nevyřešíš. Ale sebevražda. Sebevražda, to je zbabělost, mladý muži. Upřímnou soustrast a zbavem. Děkuji. Děkuji. Okamžitě mi nalej. Ty to bylo hrozný, co jsi předvedla. No zármotku se si líbil. Ale zpátky k tvýmu manželovi, jo? V podstatě se přiznal, že je organizovaným zločinem. Já ti říkám, divodněj. Divodněj, jestli příští Vánoce nechceš strávit ve 2 igelitových pytlech. Tak dobře. Teda, málem mě z toho všeho úplně přešla chuť na milování. A to nevadí. Předspat se na noc chlebička mají taky určitý druh rozkoše. No počkej, jenomže já jsem řekl málem. Víš, že takový přerušování může vést až k sexuálním poruchám? Teď už se nic nezastaví! Ježiši, co ještě chce? Ne, tahle země impotenta neudělá. Ani se nehnu. Moment, paní domácí! To není paní domácí, to jsem já, Nino. Eda, můj manžel. Tvůj manžel přece sedí v base za daňový podvody. No, a nedovolené ozbrojování. Ty vole! Co mám dělat? Schovej se na balkon! Jo! No tak to ne, je tam strašná zima, tam já nevím... Vítej! Co děláš? Ty jsi mi vyhodila všechny moje věci! No ano, napravo je hromosvod, se šplháš po něm dolů. Nino, já jsem umělec, ne horolezec. No běž! Nino! Nino, no tak otevří srdce. Edo, jsi to ty? Ty jsi uprchl? Blázníš? Vždyť to je zakázané. Edo, a proč jsi tak nalehko? No, zavřeli mě přece v létě, vzpomínáš? Edo, co tady děláš? Schválili mi PPčko. Podmínečné propuštění z výkonu trestu podle paragrafu 62 trestního zákoníku. Vážně, už jsem tomu ani nevěřila. Už mám třetinu za sebou. Ale nebýt těch katolíků, kteří se za mě zaručili. Jakých katolíků? Ve vězení jsem se nechal pokřtít. Co tam má taky člověk po večerech dělat? Ty nemáš radost, že mě nevidíš? Ale mám! Mám! Já jen jsem trošku zmatená, víš? Já taky. Nemůžu uvěřit, že jsem venku. Teď už nebudu muset jíst kolínka. A mejt kápovi nohy. Můžu se si kdykoliv zpívat, dívat se televizi na jaký program chci a můžu si svobodně. Opravdu svobodně vybrat svého mobilního operátora. Můžu si kdykoliv vyjít na balkon a nadýchat si čerstvého vzduchu. Pozor! 2865, blok C! Promiň. Já jsem si chvilku myslel, že je nástup. Co mám dělat?
Promiň, já jenom jsem v šoku a zmatená, já... To je v pořádku, já vím. Byla jsi tady takovou dlouhou dobu sama. Ano. Nás bylo na celé 15. Dekret na samotku měli jenom masový. Masový? Nemáš hlad? Připravím ti večeři. Ale ne. Nehoň si nic, nedělej. Nech mě si to tady jenom všechno prohlídnout a osahat. Ubrus. Sklenička. 5 let jsem nedržel sklo v ruce. Dálkový ovladač. Sirky. Pilník. Pilník. Tuška. Počka, tohle není tuška. Co to je? Palička na triangle. Palička na triangle? No. Čemu ji máš? Je vidět, že jsi byl 5 let mimo. Dneska už neznám rodinu, která by neměla chytrou televizi a paličku na triangle. Ach bože, co všechno jsem jen propás. Ale já už se tam nikdy nechci vrátit. Musím si teď dávat pozor. Někdo po tobě jde. To ne. Ale jsem venku jenom na podmínku. Já teďka nemůžu ani na červenou přejít přechod. Nebo se na někoho křivě podívat. Já už nechci záchod bez prkínka. Chci svůj vlastní zubní kartáček. Chci se dívat na noční oblohu. A pozorovat hvězdy! Co to bylo? Ale to nic. To je nějaký opilec uklouzl na chodníku. Protože nedával pozor. 2865 blokce! Já jsem úplně v pohodě. No nemůžete být v pořádku, no víte, jaká je to výška? Vidím, že vám v tom spolužačka vůbec nedokázala zabrat. Jaká spolužačka? No ona snad o tom ani neví. Co? No. Nechoďte nahoru. Uklidněte se, musíte odpočívat. Hlavně nechoďte nahoru. Ale no tak klid, odpočívejte, jsem tu hned. Kam jdete? No pro lékárničku. Kruci a jsou v háji. I v Polsku. Kolik je hodin? Musím domů, ale hlavně pryč odtud. Nikdy jsem tu lékárničku nepotřebovala, Erik. To nevím, ale Leoš nebyl nikdy nemocný. No co to děláte? Teď musíte odpočívat. Pojďte, poskytnu vám první pomoc. Jste moc hodná, ale na mě čeká doma žena s večeří. Už jednou provždy si musíte uvědomit, že vaše žena už vám večeři připravit nemůže. Proč by nemohla? No to by něco zažila. To je napravdě boží. A jo, já zapomněl. Jo! No to musí pálit, tím se vypalují ty bacily. No kdybyste spadl půl metru vedle, jste ve skleníku, no to byste jinak vyváděl. No a co to má? No ale to je modrý kotníček. Přinesu vám od stána něco na převlečení. Musím volat ženě. Haló, ženo. Moje rozbité paráda. Tak tohle si vemte, já jdu pro ten od stána. Svetříček. Oh, jo. No
No nemůžete být v pořádku, já tu pohotovost přece jenom zavolám. Ale ne, prosím vás, nikam nevolejte. No nebojte se. Já jim neřeknu, že jste chtěl spáchat sebevraždu. Já jim řeknu třeba, že jste utíkal od Milenky. A vaše spolužečka si všimla, že nejste nahoře. Dobrý večer, omlouvám se, že ruším. Ale dostali jsme hlášku, že tady někdo vyskočil z balkónu. Jste si jistý, že to bylo v našem domě? Ano, ten, co volal, říkal, že z balkónu a balkony máte na této straně domu. Mluvím s majitelkou? Ano, ale není mi co závidět. Dům je starý, střecha teče, okna netěsní a nájemníci ti platili kravě. Pokud tady někdo skočí z balkónu, budu to já. Dobrou noc, chlapče. Jo, a tohle jsme našli pod vaším oknem. Je, díky! To je vaše fota? Ne, já mám úplně jiný číslo. Poslyšte, neznáme se od někud? Myslím, že ne. Myslím, že jo. Ale odkud já vás jenom znám. No jistě, hrajete na filharmonii. Chodím na všechny vaše koncerty, mám předplatný. Mohl byste se mi podepsat třeba tady na pokutový blok? No, proč ne? Teda, ale stejně bych nevěřil, že vás potkal zrovna tady u nás. No, já jsem tady na návštěvě u svojí tety. U tetiny dcery. Jo, tak vy jste jeho sestřenice. No, tak já se půjdu zeptat ještě do toho bytu vedle. Naschle. A já jdu vařit čaj. Haló? No ahoj Nino, prosím tě, můžeš mluvit? Je, ahoj, Ireno. No aha, nemůžeš, no. Asi si koupím novej župan. Ten pruhovaný je mi takovej nesympatický. Tak poslouchej, jsem tady dole, u té kudlanky. Jak pořád žiješ, Ireno? Jo, mám se skvěle, mám zlomený obě nohy, nějaký žebral přes mozku, skvělý. Tak to jsem ráda, že se ti daří dobře. Musíš mě odtud dostat. Nebo mě ta kudlanka sežere. Cože? Dnes večer do kina? To se mi nehodí. Co příští týden? Co? No šílíš? Jestli do půlnoci nepřijdu domů, vyhlásím po mně, že na celostátní pátrání. Jestli si chceš zajít s kamarádkou do kina, klidně jdi. Já třeba mezi tím půjdu navštívit paní domácí. Ne! Ireno, budeš se strašně divit, ale právě se mi vrátil manžel. No tak to jsem z toho na větvi. Tak jistě chápeš, že chci zůstat doma. Ale já taky musím domů. Nemůžu se ženě dovolat. Tak ahoj. Nemůžu se ženě dovolat. Taky jsem se nemohla Leošovi dovolat. Žádnej brávě nevedou. No pak to neznám tak pozdě. Nino, no konečně. To jsem zase já. Někoho mám vedu. Představte si, vůbec nevěděla, že jste u vaší sestřenice. Punktovala celou policii. Děkuji moc krát. Máte velký štěstí, že jste dělal velký fanoušek. Teda, ten poslední koncert byl fakt rokec. No, tak já nebudu rušit. Naschle. Tak sestřenice říkáš. Naděždo, to je všechno jedno velký nedorozumění. Já ti to všechno vysvětlím, miláčku. Dobrý večer. Kdo je to, Eriku? To je moje žena. Ale ty blázínku. Pojď ho hned do postele. Víte, nedávno mu zemřela žena a pořád ji všude vidí. To musel být krásný vztah. Ano, byl. Dáte si s námi čaj? Ne, dám si panáka. Promiňte, ale jste v pořádku? Jo, já omlouvám se, trošku jsem zaspala.
Co chcete? My poskytujeme metodickou pomoc těm, kteří strávili delší dobu v nápravném zařízení. Pomáháme jim najít cestu zpět do společnosti. Promiňte, ale mohla bych si u vás odskočit? Jistě, tamhle je koupelna. Haló? No ahoj Nino, to jsem já. Konečně se mi podařilo prchnout od té kudlánky. Fajn, už jsi doma? Ne, jsem na ulici. Cože, ona ví, že ty a já? Ale ne, myslíš si, že já a kudlánka. Cože? No vyházela mi všechny věci na ulici. No skopala mě ze schodu a pak mi knížkou mír v duši rozbila hlavu. Ale vždyť si říkal, že to pochopí. Nino, musím tě vidět. Teď to nejde, Eriku. Nino, mně už je všechno jedno. Já přijdu. Miluju tě. Eriku. Ležím v telefonní budce. Teď se ke mně přidal nějaký homelessa. Pane, já telefonu, mohl byste vypadnout. Ale Nino, on mě uhodil. Ne, au, nechte mě, já jsem koncertní mistr. Ne, přes prsty, ne. Nino, on mě bije. Děkuji vám. Víte, musíme vašemu manželovi pomoct, ale sama to nezvládnu. Rodina má v těchto záležitostech hlavní roli. Já hrozně se omlouvám, ale já musím letět do práce, nebo přijdu o místo. Ale počkejte přece. Já se moc omlouvám, ale musím běžet za chvilku. Já jsem jak zmácena. Ubližoval vám? To je přeci pochopitelné. Musíte si mít trpělivost. Já se moc omlouvám, ale musím běžet. No tak, já to tady zvládnu ano. Sama, jestli ke mně máte důvěru. Naprosto, nashle. Počkejte, a kde je váš manžel? A kdy se vrátí? Aha, neurotička. No, tak to bude těžké. Zajdu radši pro příbory. Ano? Mehmet? Už jdu. No, pojďte dál, už na vás čekám. Kdo jste? Kožená Ester ze sociálního odboru. Pomáháme takovým, jako jste vy. No, a Nina je kde? Ta musela do práce. A ten její? Kdo? Tady už přece nikdo není. Pojďte, posaďte se. Já rozumím vaší fobii. To muselo být hrozné, co jste prožil, vidíte? Jak to? Vy něco víte? No, trochu jsme si s vaší Ninou popovídali. Já vím, jaké jste těžké situaci. Vy krvácíte. Oni vás tam na rozloučenou stloukli. Ano! My teď musíme najít pozitivní postoj pro váš budoucí život. Já vám pomohu najít nové životní cíle. Ale vy mě nepomůžete. Ale nebojte se. Tak řekněte mi teď všechno, co vás trápí. No. Tak dobře. Miluju ji. Miluju ji a strašně po ní touží. Ale to je přeci pochopitelné, po tak dlouhé absenci sexu, že... Nemůžu se smířit s tím, že se jí dotýká někdo jiný. Že jí hladí po tváři, po vlase, po jejich stehne. Ne. Musím vás upozornit na určitá rizika. Každý, kdo stráví delší dobu v drsném a dokonce surovém prostředí věznice, často bývá sklony k agresivním zkratům. A my se teď musíme vyvarovat všemu, co tyto zkraty aktivuje. Pardon, kožená Ester, sociální odbor. 2860, pardon, omlouvám se. Ve vězení jsme se hlásili z pravidla čísly. Ve vězení? Takže vy taky. Co taky? Aha, vás tam bylo z rodiny víc.
Co tady děláte? My tady teď probíráme agresivní ztráty, jestli vám to něco říká. No, to mi teda říká. Víte, nedávno jsem se vrátil domů po dlouhé době a tak nevím, kdo a co se tady vyskytuje. A vy jste? Ne, ne, prosím vás, ne! Omlouvám se, ale bylo otevřeno. Eriku, tady jsi! Dobrý den, paní domácí. Vy patříte k sobě? Jo! Doufám, že se můj dům nestane místem pro srazy vašich kumpánů. To bych viděla velice nerada. Eriku, vždyť ty vypadáš ještě hůř než včera. Ty s tou sebevraždou nedáš pokoj. No co jsi dělal, ty? Promiňte, asi došlo k malému omylu, ale teď už jsem úplně v obraze. To víte, jsem u sociálního odboru teprve krátce. No a jak vám můžu pomoci? Vy mě? Já jsem tady přece od toho, abych pomohla vám. Ze začátku to bude těžké. Možná se vám bude stýskat po ranních nástupech, po bachařích a po hulákání. Tam byl celkem klid. Měli jsme celu s výhledem do zdi. Citlivost vašeho okolí bude hrát klíčovou roli. Tak třeba ta paní, co tady byla, no ta udělala zásadní chybu. To je paní domácí. Ona za to nemůže. No nazvala vaše spoluvězně vašimi kumpány. Ale ve vězení jsou přece úplně stejní lidé jako my, nemám pravdu. Ne. Ve vězení je to samý blbec a idiot. Všichni se vám tam snaží namluvit, že jste míň, než jste. A všichni vám tam pořád připomínají vaši vinu. Ale já jsem nevinný. Ale ovšem. To, že jsem něco jako bílý kůň, mi došlo ve chvíli, kdy moji zaměstnavatelé odjížděli v limuzíně, no a já v policejním voze. A jak jste do toho vůbec spadl? Víte, to místo se mi zdálo dobré. Účetní v prádelně. Měli jsme obrovský obrat, dělali jsme hlavně pro night kluby. Denně stovky ručníků a prostě hadel. Kdo měl tušit, že tam jde o praní něčeho úplně jiného? No, pak to prasklo. Zničili všechny účty a já jsem za to vypasoval paragraf 125. No a proč vy? No, víte, řekli mi, že když to vezmu na sebe, tak mi nerozpáhají manželku a i já si budu moct ponechat všechny své končetiny. Rusky moc neumím, ale ta nabídka se mi zdála korektní. No a kde jsou ti vaši šéfové teď? Víte, že ani nevím. Možná si jeli odpočinout do nějakého podnikového letoviska. Tak začneme. A jak se tak na vás dívám, tak začneme chůzí. Chůzí? No už nejste v prostoru 2x4 metry. Už nemusíte po pár krocích vždycky zahnout doleva. Vidíte, člověk si to ani neuvědomí. Můžete přece chodit uvolněně. No pojďte, zkuste si to. Proč tak to pytáte? Aby mi nevypadla rolička z penězi. V vězení jsme ji měli zastrčenou. Já vím. Ale teď už nejste ve vězení. Zapomeňte na roličku, na peníze, na co pytání a jdeme hezky. Levá, pravá. Na roličku a... No vidě, to už bylo mnohem lepší. Tak a... Teď se podíváme na váš rodinný a intimní život. To bude možná tak trochu problém. Víte? Vy i vaše žena jste dospělí. Věřím, že se spolu po několika pokusech zase sehrajete. Já můžu k vám být upřímný? No, ale ovšem, upřímnost a důvěra jsou základem naší spolupráce. 5 let žijete mezi samými muži. Prožíváte spolu nástupy. Umývání, zbavování se ty zopasníků. A najednou zjistíte, že rozumíte jejich nejistotě. Jejich touhám, pohledům, dotekům. No, rozumím. A to až tam, nebo už někdy předtím jste pociťoval takové věci? Cože? Já? Sexuální neposeda? Před kterým si žádná nemohla být jistá? Kterému v partě říkali Éda Pružina? No, z ekonomky jsem nevyletěl jenom proto, že jsem včas přefíkl matikářku a donutil jsem ji zvolat ty můj pětkaři, tak za tohle ti píšu jedničku. Bohužel se pak o zkušenost podělila s češtinářkou
Ta to řekla ředitelce, no co vám budu povídat. Maturoval jsem s vyznamenáním. Ale víte... Já bych se to chtěl pokusit dát zpátky. Víte, už jenom kvůli mojí ženě. Ona 5 let čeká na svého chlapa. Vůbec bych se nedivil, kdyby si někoho našla, ale ona ne. 5 let čeká na svého chlapa a vrátí se jí tohle. Promiňte, nějak mě to bere. No a nešlo by to spravit třeba pravidelným cvičením? No když jste byl předtím normální... Pozor na slovo normální. Podle chlapců z našeho bloku je normální to, co dělají oni. No, tak když jste byl teoreticky předtím jen obyčejný děvkař, tak by to mělo jít vrátit zase nějak zpátky. A ženy vám teď nic neříkají? No, je to jako kdybych hladil koťátko. Pěkné, voňavé, ale tady ve slabinách mi to nic nedělá. Tak pro tyhle případy sebou nosím tohle. Podívejte. Ta je dobrá. To je Miss World. Ale tahle je nějaká křičmoudla. To je Naomi Campbell, nejkrásnější černoška na světě. A tohle je zase Claudia Schiffer, královna blondýnek. No, chtěl bych ji vidět poráno. Myslím, že je to velice inspirativní. Vždyť na každý měsíc tam máte jednu takovouhle kočku. Tam jsou jenom holky. Promiňte, ale už musím jít. Mám ještě schůzku s jedním exhibicionistou. Tak přeju příjemnou zábavu. A vy to hlavně se svou ženou zkoušejte. Ale raději zapomeňte na to koťátko. Tak nashledanou. Nashledanou. Někam utekla. No to v žádném případě, musíte to prolomit, nebo ho ztratíš. Připadám si jako ta největší mrcha na světě. Erik si kvůli mě zničil manželství a teď je uvězněný u paní domácí. A Eda, ten si toho tolik vytrpěl a tak mi chudáček věří. Ale to zvládneš. Hlavně se teď musíš soustředit na to, co ti dokáže v sexu spružit. Já jen vím, co mi zaručeně odrovná. Chlap v županu, ponožkách a zívání. Hele, neblbni a soustřeď se. Já ti pak zase zavolám. Ahoj. Tolik teplé vody. Dáš si ještě vínko? No ale jen trošičku. Zaspat 2 noci po sobě, tak mě šéf vyrazí. To víš, 7:30. To je moje hodinka. Ale kdybys chtěla, tak o 4:30 budu jako rybička. No, ale já ne. To je pěkná kraječka. Vypadá jako koťátko, co? Nino, promiň, já vím, že jsi to po těch letech představovala úplně jinak. To nic, Edo, i tak tě mám ráda. Nino, mohla bys prosím tě ještě, mohla bys mě ještě jednou tak pohladit ve vlasech? No, ještě tady tak vzadu. Připadá mi, jako kdyby se mi vybavovalo něco dávno zasunutého. Oh, ježiš, to bylo krásný. Mám takový zvláštní pocit. Jaký? Mohl bych něco zkusit? Ne. To se mi jenom něco zdálo. Počkej. Nezdálo. Už je to tady zase. Co? Eda Pružina!
cestičky sněhem jsou zafukané. Zas byl včera štědrej den. Jo. Vždycky, když už si myslím, že mě moje matka nemá čím překvapit, ponížit a urazit, přehledem dokáže opak. Ale miláčku, ty jsi těch pár poznámek, co měla na tvoje auto, práci, rodinu, dům, neschopnost. Nerad ti to říkám, ale máš strašnou matku. Hm. Nápodobně brácha. Ahoj. Nebyla zas tak špatná. Některé její poznámky byly fakt docela vtipný. O, kápínko, má drahá švagrová, ty ještě vůbec neznáš. Však ona už ji pozná. No, to je pravda, ale jejich matka dovede rychle vyložit karty na stůl. Ale zbytečně to přeháníte. Včera měla pár poznámek, ale nic dramatického. A na naší svatbě jsme o ní ani nevěděli. Protože měla po operaci hlasivé. No tak, pánové. Přece byste se nebáli vlastní matky. Bát se jí to zase ne. Nesnášíme jí. Ale no tak to ne. Mně nic, to je vzájemný vztah. Schválně. Pojď se vsadit. O stovku.
že naši matku po dnešku budeš nesnášet stejně. A tak přece se nebudem sázet o takový věci. A ještě k tomu na Vánoce. A proč ne? Aspoň bude nějaká legrace. Ne, ne, prostě není to hezký a já vás dva v tom nebudu podporovat. Tak jestli se ti stovka zdá být málo, můžu zvýšit na 200. Pod tisícovku se nesází. Platí. Tisícovku na to, že po dnešku naši matku budeš nenávidět stejně jako my dva. To mi ale není tisícovka už moc. A co blbneš, Míšo? Sama nejvíc víš, že on nemůže prohrát. Já jsem spíš myslela na váš rodinný rozpočet a na dobro tvé ženy, Adame. Jen ať pozná, do jaké se to přivdala rodiny a jaká tchýně jí spadla do klína. Dobré ráno, Táňo, jak pak jste se dneska vyspala? Ani se neptej, holčičko, oka jsem nezamouřila. Tak strašně vrzák postel jsem naposledy slyšela loni o dovolené, když mě na pokoj ručníky přinesl ten mladý Ital. Ale ani ten mě nezvalchoval tak, jak ta příšerně tvrdá matrace, co mě sem tihle ti dali. A když už jsem celá otupěla od bolesti, konečně začala usínat, roztěkala se ta vaše bestie. Dobré ráno, chlapci. Máti. Dáte si snídaní, maminko? O ne, drahoušku, hlídám si figuru, taky bys měla. Vtipná. Jako vždycky. Proč hned vtipná? A kdy se dostaví vaše nezvedená sestra, hoši? Helena volala, že přijedou kolem desátý. Přijedou? No jo, říkala, že má nějakýho novýho přítele. Bože, už zas. Po kom ta holka je úplně nepoučitelná. No. Je pravda, že na chlapy Helena moc štěstí nemá. Bůh ví, jestli je to tím, že má na ně smůlu. A nebo tím, že si vybírá chlapy o 30 let starší. No ty jsi taky nevyhrála v loterii, děvče. No, za to náš otec tento s tebou vyhrál. No jistě, že vyhrál. Jsem to nejlepší, co ho v životě vůbec potkal. Měl velké štěstí. Jo, na rozdíl od nás měl velké štěstí a umřel. Ale tak to ne. Neboj se jí na maminku. Děvče, to lezení do zadku ti tisícovku nevýraje. Cože je? O čem to mluvíte? Neboj si, zničí tě. I když si to moji chlapci myslí, nejsem hluchá a už vůbec neblbá. Rám! A Davide posiluje. Tome, skoč pro děcka, jdi se. Prosím tě, mohu bys to posilování trošičku zkluvit? Co je? Neže to si cedulku na dveří. No jo, promiň, já zapomněl. Verčo, prosím tě, mohla bys na chvilku... Ježiši, co zás? Nic, promiň. Moje chyba. No, děti asi trošičku přerostly přes hlavu, že? To je tou jejich volnou výchovou. Ale až budete mít děti, vy s Adamem, bude to ještě horší. Tome, dáš si víno? Nebo rum? Obojí. A k nám koksu. Ale můžu se přidat? Pojď. Je, to bude brácha s tačkou. Masakra, gram koksu bude málo. Ale no tak, vždyť jsou Vánoce, je to dobrý. Ty jsi ale roztomilá. A zná do rodinu. Řekla, obě tváří zbytečně, uděláme si srdčí guláš. Proboha brácha, co blbneš? Okamžitě sundej. To mrtvalo za stolu. Správně, sundejte tu. Senku ze stolu, vezme mi do koupelny a tam je rovnou polčujem. Tati, ty, aby ses nepřidal. No co? Ale, a kde jste k ní vlastně přišli? Tady Zbyšek ji srazil autem po cestě sem. Pan, netáhla náhodou sanky, nemáte ještě v kufru santu. Tak jestli táhla sanky se santou, švadříčku, tak jen dobře, že jsme ji srazili. Jo. K nám chodí Ježíšek. Na santu nejsme zjedeli. Fuj, co to je? Holka,
z města nepozná srnku. Uděláme si zvěřinavý hody. Ne, díky. Maso nejím. Ale Verčo, ze srnky není jenom maso. Srnka má taky skvělý vnitřnosti. Uvidíš, jak to bude mít skvělou snídaní. Skvělý. A co bude? Srnčí pajše s rohlíkem. Ne, Verunko. Stačí, když tu hrůzu vidím před sebou, nemusíš o tom ještě mluvit. Ale Táňo, neříkejte, že vy jste si nedala mladý masíčko. Jo, to dala, ale takhle něco živýho. Mami, pro boha, nebuď nechutná. Hele, hele, Šmáro, kam jdeš? Říkal jsem si, že ji vezmu do kina, pak do restaurace a uvidím, jak se to vyvine. To je vážně. Kam s tím jdeš? No, kam bych s ní šel? Do sklepa, tady se s ní nic dělat nebude. Fajn, jdu do auta, prodloží asi káček. To vy takový věci vozíte v autě? To si kus. To jsou zkušenosti, kávy. Tento rok jsme srazili 3 prasata, 4 srnky, 2 zajíce a 1 cyklisty. A na toho jste si vzali taky sekáče? Ne, na toho jsme si vzali právníka. No, a ještě ho tak voškovali, že musel zaplatit i prváč kliny na tom autě od těch divočáků. Táňo, mám pro vás dárek. Mohu si přisednout? Má smysl se bránit. Používáte vůbec deodorant? Proč? Takhle voním jenom já? Nevím sice, jaký deodorant používáte vy, ale tohle měli fakci. Vidíte to vůně na záchod. Teda nezlobte se, ale to je příšerný půh. Vidím, že posiluješ. Na to holky jdou. No už mám dost velký svaly. I ve škole mám velký respekt. Jo, respekt, Davide. To je důležitá věc. Brácha, vypadni, to je moje židla. Fakt? Nevidím, že bys měla podepsanou. Respekt, brácha. Klidu se, Gra, jsem za toho tolik neřek. Babi, povídej, co ten tvůj Italek se mi o něm psala? Děvče, zlatý, ze začátku celkem dobrý. Ale pak už se mnou neudržel krok v posteli, teda. Jestli víš, co tím myslím. Táňo, je to cukrový a taniškový, co ti myslíte? No co? Nechci, aby moje vnučka dopadla stejně, jak moje jediná dcera. Babi, a to si ho nechala jenom proto, že neudržel krok? Ale ne, jen kvůli tomu ne, spálila jsem se, holčičko. Byl to podvodník, a ty babička nemá ráda. Ukázalo se, že vůbec nebyl synem ředitele hotelu, že se nejmenoval Francesco Totti, ale Michal Horváth, a ty ručníky nepřinesl, ale chtěl je ukrát. No prosím, musí někdo poslouchat takový řeči svý matky? To bude teda se svým novým kamarádem. Jdu tam. No to jsem zvědavá, co to bude letos za kamaráda. No, jen doufám, že to zase nebude spolužák tady pana Radoslava. Jako minule. No promiňte, ale Karel byl pro vaši dceru až moc dobrý. A škoda, že umřel. No a tak mladý. No. Bylo mu 80. No teď říkám, že byl mladý. Co je? Byla to teta? Brácha, netlem se tak blbě. Co je to s tím tupým hochem? Nic. Jenom by mě zajímalo, jak se budete tvářit. Pav na vás, na všechny. Veselé Vánoce, rodinko. Kde máme Zbiška s Tomem? Vykosťují srnku. Místo kapra, jo? No to jsou podivíni. Tak svého nového přítele představím jen vám. Tohle to je Zoltán. Jasné a veselé Vánoce vám všem. Klid a mír v duši. Krásní lidé. Teda ty to fakt válíš. Dobrý den, sultáne. Ale Zoltán, brácha. Jo, jasně. Já jsem Adam, bratr mojí Heleny, tvojí sestry. A
to jdete rovnou z třídních schůzek. Co pořád máte? Tenhle aspoň vypadá, že něco vydrží a jen tak neumře. Aby z něho neumřela Helča. Hele, kdyby na toho s tebou bylo moc, tak řekni, co ti pomůžu. Cože, co? Cože, kdože to je? Trochu jsem se ztratil. To je nový nastávající zeptání. A? Jo, to jsou svaly. S kolikátkama posiluješ? S padesátnicema. Neposiluji. Pouze yoga a zdravý životní styl. To není sladké. Jo, jako kremra. Čau, Sergio, to jsi ty? To je Heleno, to je tvůj brácha, co jsi spekl Halloween s Vánocema. Já mu říkal, že jste se mně bude spousta krve, ale parhaček z města tomu rozumí nejlíp. Bohatome, se z té srnce koupal. No co? No haha, buď ráda, že jsme to nedělali v koupelně. Jak to teď asi vypadá ve sklepě? Tak jo, zase budeme malovat. Ne, vymalovaný už máte. Máte krásný výsled. Tam musí být smrad, ale... Takže to říkáte zrovna vy. Začínají konec vás letat mouchy a to je prosinec. Vy jste zabili Senu. A pak jste ještě zhanobili tělo toho nebohého zvířete. Styďte se. No jo, tebe neznám. Co to je za Juniora? To je Zoltán. Jsem pevný jako skála, nic se mě nedotkne. Přítel tady Heleny. Kecáš. Čemu se divíš, no? No, hele, já jen když si nám naposledy představovala své přítele, tak jsme jim po večerech vybrali parte. Jo, a u dvou jsme to ani nestihli. Tak máte ta zajíčka a co? Když můžou mít chlapy mladý holky? No, nějaká chytrá slečinko, na takovýhle řeči máš ještě času dost. Klidu, mami, kluci nemají o slepice zájem. Za to od tebe bude rvačka, blbečku. Ale nechte toho oba dva, jo? Jak jste k sobě vy dvě hrdličky vůbec přišli? Určitě to bude vnuk nějakého jejího bývalého. Nechte je mluvit přece, ne? Sadím se, že to je její učitel jogi. To je ale samá vodavážení. Tak kdo to teda je? Hele, a není to tvůj student? A máme vítěze. Segra to kecáš. S prominutím. Helenka nekecá. Jsem jejím studentem filozofie. A tady jste teď dobrovolně nebo po škole? S Helenkou jsem zcela dobrovolně. Je to naprosto výjimečná žena. Já myslel, že máš ve smlouvě klauzuly o tom, že nesmíš nic víc se studentama. Jo? Hned vedle toho, že nesmí být v kabinetě vařič. A to se nebojíš, že tě vyhodí? Ale nejhorší smrt je z vytěšení. Jo. Dám si tam ten vařič. Tak to je gól. Táňo, gratuluju vám k novému členu vaší rodiny. Vidíte, pane Radoslave, Proto nás Bůh obdaroval dětmi, aby pro nás smrt nebyla takovým zklamáním. Ale tak jim to přejte. Jasně, přejte jim to. Děvenko, jestli budeš mít někdy svoje děti, tak si jim přijde, co jim budeš dělat. No tak, Gabi, prosím tě. Nevšimej si jí. No a co vy dva, žádný mládě na obzoru? No jo, kdy nás tady zase bude o jednoho více téhle veselé rodiny. No, už máte na čase, tik tak. Evo, prosím tě, nech toho. A je, to jsou zase náladičky. Bez taky vináči, sadím na to svůj traktor. Jenom aby ti nechyběl, brácha. Ale brácha, pojď sem. Udělej něco, cokoliv. Ať změní téma hovoru. No a co mám jako dělat? To si mám zase vlít do té srnky, nebo co? Jo, to by bylo fajn. No, tak to by teda nebylo. Hele, proč to Gabinu vlastně tak bere? Hele, protože... To je ale fňukná.
Stejně jako Adam, no ti dva se fakt našli. Ta, ale mohla byste to aspoň na chvíli nechat? Ale mami, jak to mluvíš s babičkou? Buď sticha, to porodní omyle. Co to má jako být? Vidíš, ségra, jsem pevný jako skála. Nic se mě nedotkne. Já seš blbá? Mami! A skála se schopala. Ale no tak, Gabi, vykašli se na tu starou Grécu. Co? Jo, já. Děkuju. Bude to dobrý. Omlouvám se. A přestaň šeptat, tyjo. Takový kraválu ti nerozumím ani slovo. Holka nešťastná, tak už nám to prosím tě řekni. O co jde? No víc jsme rodina, pomůžeme ti. Já, Váši, děkuju, ale už je to dobrý. Co? Nemůžeme mít spolu děti. No tak na mě neřví, já za to asi nemůžu, ne? Ale no tak, Gabi, znáš ty doktory. Těžko pomůžete. Ty vole, ještě, že jsem se hodinu nevsadil, traktor by byl v prdeli. Znáš je, no jako to toho nakecaj, třeba to ještě půjde. Ale už to víš, že to ještě půjde, jenom to musíte pořád zkoušet, Adame. Krucifix už! Co? Jsi naprosto výjimečná žena. Vidím v tobě ohromnou vnitřní sílu. Následuj své srdce a překonáš všechny překážky. Tak to je pravda! Ano, společně překonáme všechny překážky. Sleduj své srdce. No padejte, tohle je moje. Pojď tam. Máš pravdu, matko! Vyrvím srdce z těla, hezky zatepla! Teda stát se to mě, tak půjdu a zabiju se. Spíšo, tímhle moc nepomůžeš, ale to tobě nehrozí, ty můj divočáku! Prej divočák, kanec je to! Nechte toho, jsou tady děti! A lidi! Tak ven s tím, Adame. No, byli jsme u doktora a... A co? No, a on říkal, že nemůžu... Že mám pomalý spermie? No, to je to. Já věděla, že ten tvůj pád v 5 letech ze 2 metrů od kročmona právě vyšlo, bude mi zaštát. Ježíš, jseš vadnej? Co ty děláš? Jak jako pomalý spermie? Co to znamená? No, v podstatě se spermie tvého strýce chovají přesně jako ty ve škole. Jsou líní a vůbec se nesnaží. Tak to sedlo, babi. Víš co, ségra? Ty se modli, aby měli pomalý spermie všichni ti tví nápadníci. Jinak budeš ve 2. semestru, ve 3. trimestru. Ty je se dostali do večka. Jak je postala takhle račku vrhalky, co? No, věš? Brácha, nic si z toho nedělej. Vidíš ty dva pubertáky? Bože, co já bych dal za to, kdybych chtěl slepej má jako ty. Jenomže ty nevíš, jaký to je. Vy děti máte. Vy všichni, co jste tady. No to bohužel máme. No počkejte, Táňo, já na rozdíl od vás jsem se svýma dětma spokojený. Jo, tak to bude nejspíš tím, že vy jste se sám moc nepovedl. Matka. Tak dobře, sakra! Vyhrál jsi! Nesnáším vaši matku! Vítej v klubu! Protivná, odporná, zapšklá stará bába! Máš u mě litr! To nespěchá! To je úroveň. Copak, řekla něco, co by nebyla pravda? Vlastně syn jde proti matce, že se nestydí. Ale mami, nezdá se ti, že už to přeháníš trochu? Ale kdo pak se nám to tady ozývá? A co ty, Helenko?
vlastní děti žádný nemáš, tak aspoň s dítětem chodíš. S jakým dítětem? No s tímhle, adolescentním filozofem. Slyším ve vašem hlase hněv a zlobu. Hrko, ten má sluch. To je dobrý. Ale já už mám toho právě rok. Tome, ty jsi zval svoji matku? Ne, přece nejsem šílenec. My jí taky nic neříkali. Tak to vypadá, že se pozvala sama. To je fakt smutný. Prosím vás, a kdo stojí o vaše pozvání? Posezení s Adams Family. Všechny děcka nevděční. A druhá strana rodiny? Jedna se neumí postarat o domácnost, druhý patří do stodoly bez možnosti vycházet. A ten, co to všechno spískal, se mrdí jak hromadu z kopě hnoji. Děda žít si nedá, tučuje o sluce cíní, a pak děda parně hledá kapra po cíní. Naše teta peče léta na Vánoce Vánočku, nevetáme, aspoň máme něco pro kočku. Jo, Vánoce, Vánoce, ukázejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce, ukázejí, šťastné a veselé.
Lipka zelena,
Janka město je.